Basketbalisté Spartaku Uherský Brod si v soutěži zatím vedou se střídavými úspěchy. Z 10 dosud odehraných zápasů vyhráli 4 a v tabulce jim patří 7. místo. Bojujeme s Marotkou dlouhodobou, schází nám tam v podstatě 3 hráči ze základní sestavy, kteří minulý rok dávali v průměru 10-15 bodů. Jonáš Balia, ze Slovenska Martin Borsík, Martin Čimšík a to se potom odrazí samozřejmě na těch výsledcích. Tým Uherského Brodu má věkový průměr necelých 22 let. Zkušenost v kádru obstarávají pouze Rosťa Mikel a Jiří Kratěna. Je to určitě inspirativní, jakože všichni se musíme snažit, aby se vůbec mohli hrát tuto ligu, protože všichni jsou starší než my a tak, ty týmy jsou větší, tak jako je to obtížnější pro nás, ale určitě mě to baví víc. Vstup do utkání s Černým Polem měli domácí velmi dobrý a dlouhou dobu byli ve vedení. Postupem času se však přece jen začali prosazovat zkušenější hosté a skóre otočili ve svůj prospěch. V závěru se domácím podařilo vyrovnat na 58-58, ale to bylo z jejich strany vše. Černé Pole si z Uherského Brodu odvezlo vítězství 70-66. Dobrý zápas z naší strany, myslím si, že soupeř aspiruje na postup a my jsme udělali maximum, co jsme mohli udělat. Mají tam hráče z ligy, my hrajeme s odchovance s našima hráči, kteří vyrůstali tady v Brodě. Myslím si, že jsme to určitě mohli vyhrát, že jsme na začátku vedli asi o 10 bodů nebo tak, ale potom jsme to ztratili, oni začali dávat střely, tak prostě to nešlo, no už. V dalším střetnutí se basketbalisté Uherského Brodu představí na domácí palubovce poslední lednový víkend, kdy budou hostit celky Vyškova a Šlapanic.